Ježišmarja, včera tady bruslili. Jeď tady, každý jezdí na tu červenou. Jsi blázen, tady vlak nejel už asi 100 let. Hoď mi to kladivo. Došli ti náboje, viď? No tož chlapě, tomu rozumím, ne? Však jsou elektrikár. Tenhle ten druh znám, ten není jedovatý. Je, hele, medvěd, vyfoďte s ním. Jasně. Pojď, tady ty miny už dávno nejsou. Jednou ti to neublíží. A teď vám ukážu, jak se chytá had. Chytně, jo? Je, hele, kajínek. Brzy máte spravený, můžete jet. Dobrý, ten žebřík nedrž. S Helmou jezdí jenom si ti sráči. Neboj, oci se lidi bojej. Je, hele, jelen. Je, hele, hužovka. Koukej, co jsem našel. Tádo, ochutnej, co jsem navařil. Hele, zbijem ho, dítě sám. Ty, že seš mafián, jo? Nechceš miláčku řídit? Hele, koukej, někdo nám poslal poštou cukr. Hele, koukej, jak to přeskočím. Hele, koukej, teď moje jdu bez držení. Neboj, to je prášek na rýmu. Neboj, lík není nabitá. Pane doktor, nebude to bolet. Miláčku, co bys řekla na to, kdybych tě prohrál v kartách? Ne, dobrý, ten pes je kliděs. Jako, mě to nezajímá, to mistrovství světa, já to prostě vypnu. Hele, jste jdu jak toho policajta vystrašil tou kuličkovkou. Rýma ještě nikdy nikoho nezabila. To jsem viděl v televizi. Takže ty pojistky si teda vypnul, jo? Máma říkala, že můžu. Ještě jedno a jedu. Ale si na něj cítím dobře, ty vole. Je, hele, hvězda.